Čau lidi, tady Beznice.cz, vítejte u dalšího videa. Dnes to bude na Viper proti všem, jak jsem sliboval, tak je dnes úterý, takže jdem opět hrát Viper proti všem, takže opět Randy Orton, mám tady i Randy Orton 2004 staršího, ale já si normálně dám Randy Orton normálního a dnes mě čeká, myslím, že Curtis Axel, jo, Curtis Axel mi bude čekat teď. Už dobře, Axel, neboli, teď poslední dobou stříká Axel Mania, a dlouho teď nebyl na scéně, protože teď je s Damien Cherovem, nebo i Miss Down dřív, a teď si říkají Mega Powers, protože Damien Chandos teď převlíknul za Macho Mana. A jak víte, příznici v wrestlingu, tak Macho Man a Hulk. Ježiši. Asi Hulk Hogan. Byli spolu jako tag team Mega Powers a prostě tak, no. Ale prostě teď jde Randy Orton a Axel a prostě RKO Nowhere a konec. Ale tohle ještě jeho starý intro toho Axla, no. Curtis Axel, úplně si jde jak nějaký asshole, ale to je úplně jedno. Zítra čekejte vlog, ale tak to máte v sobotu, že jo, v sobotním vlogu si všechno se vám to tam všechno řek, takže hned jdu do souboje, protože tak jdem. Dropkick, here we go, na provazy, boom, ou. Oh. Oh shit. Oh, what a neck breaker. Oh shit. Reversed. Zkusím si do něj bouknul. Tak. A jedem, boom. Jo. Here we go. Oh, pozor. 1, 2. Oh my gosh. Ah. Nestačí jenom tohle. Ale bacha. Oh. Here we go. DDT. Oh. Randy Orton's feel it. RKO Nowhere. A to dám 1, 2. 3. Konec. Chtěl jsem ještě říct, že Randy Orton za pár týdnů bude na Money in the Bank. Takže jelikož bude na Money in the Bank, tak udělám i Money in the Bank speciál. Kde bych udělal jako ne ten celý zápas, jako i se Sheamusem a s ostatníma, kdo tam bude. Ale prostě normálně jeden na jedno zápas a teď dáme zápas Extreme Rules zápas. Opět tedy Randy Orton. Pokud tohle video bude úspěšné, tak budu rozhodovat o tom, jestli dám na jeden díl starého Randyho. Ale nejde jako o úspěch.
Když uvidím podle sebe, jestli budu to tam chtít, ho tam i zařadit, toho starýho Randyho. Protože jsem hrál 2K Showcase, což je vlastně, řekněme, že prostě starý příběh, který se ustává v wrestlingu a prostě rivalita mezi pár jako wrestlema, jako byl Triple H a Shawn Michaels, největší rivalita vůbec. A potom byl John Cena a CM Punk. Randy Orton patřil dřív do té evoluce, dalo by se říct, kde patřil ještě Ric Flair, to je legenda, nebo Hall of Famer. Potom tam patřil Triple H, Batista, právě ten Randy Orton. A potom se Shawn Michaelsem byl Diesel nebo Kevin Nash a ostatní. Ale tak, pokud byste chtěli vědět všechno o tom, tak bych vám třeba v nějakém vlogu o tom vyprávěl. Bo vlastně o těch WWE příběhích, protože jsou celkem zajímavé ty showcase. Tak jo, je to tady. Jak jsem říkal už, Extreme Rules match, co si bereš, pojď sem, ne, srabe, kuci, dobrý. DDT, to the table, oh my gosh. Play my games, oh yeah. Co si tam bere? Jo, stůl, jo. OK, no. Jo, já se přesně právě trefil do toho. Reverse, bitch. Boom! To the table! And Randy Orton. Feel it, Randy Orton, feel it. Oh, what a drop kick by Shendo. Tyhle dvakrát mi to fakt neuděláš. Here we go. Jdem na to. Hold up. Oh, yeah. Ale já chci ještě něco udělat. Ty vada, ty jsi. To the table! Oh my gosh! Tak. Když se nehrám na to, aby... On tak pojď se mnou. Aha, já jsem si úplně schodil. Tak. Připravím si to. On nápad, bacha. Rozhodčí. Ale ne. Dostou, ne. Zvedej se. Oh no, he reversed. Oh my gosh. Aha. Bitch. Je to tam. Porážíme i Damiena Shandova. Takže jo, já bych to tady už ukončil. Dali jsme si dva zápasy. Další už nebudu dneska dávat. Takže to natáčí opět večer. Já odpoledne tady jsem neměl čas, jsem se učil a takový věci. Zítra ten vlog čekajte taky až večer na večer. No.
Takže jo. Takže pokud se vám video líbilo, dejte palce nahoru. Budu moc rád za odběr a zítra tedy čekejte, jak jsem říkal, vlog. A mějte se a čau čau.